Připojení automatické solničky s pH sondou. Tato solnička může mít více sond. Vždy v základu je pH sonda, která měří pH. Potom je ORP sonda, která měří, kolik je chloru ve vodě. A potom je ještě jedno teplotní čidlo, které měří teplotu vody a salinitu vody v bazénu. Takže my necháváme sondy vždycky tady na solničce, protože není možné instalovat bez toho, aniž by se hned spustila filtrace. Takže začneme tím, že od nás dostanete kanistr pH, do kterého kanistru vezmete, upevníte, dáte tuto hadičku. Na konci této hadičky je zavaží, přes víčko dáte dovnitř, dolů. Pozor, nedotahujte, aby mohl vzít a přisávat se při dávkování vzduch. Jo, nesmíte jak kdyby ten kanistr úplně uzavřít. Jo. Tak, potom následně vezmeme tady pH sondu. Z pH sondy sundáme pouze tady tuto nadobku, odšroubujeme, povolíme zde šroubení a pH sondu do něj vložíme, přitáhneme. Tím by mělo být vše připraveno. Pokud samozřejmě máte další sondu, což je ORP, tak samo, jak se instaluje pH, bude vedle toho ještě jedna nebo někde dál, podle toho, jaká je sestava na šachtě. Co se týče dále zprovoznění, potom už víceméně je potřeba hlavně pustit filtraci a vyzkoušet, že tyhle spoje hlavně od té sondy vám nekapou, tak samo i od vstřikování. Ono většinou to vstřikování, to pHčko minusové někdy kape, je to potřeba vzít, přitáhnout nebo povolit a dát tam trošku teflonové pasky. Jak by to mělo být vše z tohoto zprovoznění. Jenom potom vlastně, jak tady dáte tu sondu, tak je potřeba co nejdřív spustit filtraci, aby se sonda zavodnila, protože ta sonda nesmí ani jedna z nich být bez vody. Jo? Potom vlastně na zimu, když skončí sezona, tak taky tu sondu zase zpětně vytáhneme odsud, až budeme mít vypuštěný bazén a dáme ji zpět do té zazimovací lahvičky. Jo, v tomhle se uchovává v zimě, neměla by být v mrazu ta sonda, aby nemohlo dojít k poškození. Jo? Tak, další z věcí potom, když už tohle budeme mít spuštěné, filtrace nám poběží, můžeme solničku zapnout, tlačítko na zapnutí je zde z boku, zapneme si solničku a podíváme se na nastavení, jak nastavit přesně parametry solničky. Tak, nastavení solničky automatické. Takže první, když začneme s pouštěním, už jsme si vysvětlovali ty sondy, tak potom vlastně se nám solnička zapne, já už ji tady samozřejmě mám nastavenou, ale ukážeme si to znovu. Takže OK, vyjedeme do menu, nastavení, první doporučuji navolit si jazyk, jo, který tady samozřejmě si zvolíte a asi samozřejmě všichni budeme řešit český, s tím, že potom vyjedeme na exit. Tak, další z věcí nastavení máme režim provozu. Ten režim provozu je dost důležitá věc. Pokud máte solničku, která má pouze pH sondu, tak vezmete a nastavíte tady vlastně tu solničku na manuální, jo? Protože ona nevyhodnocuje jak kdyby ten chlor. V momentě, kdy vlastně máte jak pH sondu, ORP sondu plus třeba teplotní čidlo, tak solničku nastavíte na automat. Jo? Tady máme taky teplotní senzor, jo, který vlastně řeší salinitu bazénu, takže my to máme teď na automatickém režimu, což vidíte tu hvězdičku. Takže vyjedeme ven. Zde bazén. Zde si nastavíte objem bazénu, jo, kolik vlastně máte objem, jo. Dle toho vlastně ta solnička vezme a vyhodnotí potom, jak zasolovat. Takže další, tady máme zakrytí. Zde prosím by to mělo být na N-ku, jo, protože tady žádný senzor toho zakrytí nemáme. Další důležitá věc, solnička vám ze začátku bude ukazovat, nemá průtok vody.
Ano, je to tím, protože my vlastně neinstalujeme průtokovou klapu, protože ona se velice je kazová, zanáší se, takže používáme takzvanou zavzdušňovací sondu, která jde vlastně z této cely. Ano, je to bílý kabel, který je do téhle solničky připojený na pozici 5, jo. Takže kdyby někdy někomu prostě to psalo, i když by měl průtokovou klapu na N-ku, že není průtok vody, tak doporučuji vždycky vevnitř zkontrolovat ten bílý kabel, jestli na pozici 5 a jestli opravdu dobře drží. Takže tady vlastně tu průtokovou klapku musíme mít na N-ku. Pokud bude na Ačku, tak nám to samozřejmě bude pořád hlásit ten problém s tím, že víceméně dokud to nezměníme na to N-ko z Ačka, tak pořád to bude vykazovat tu chybu. Jo? Změna je jednoduchá. Vlastně, když jste na tom té šipce, zmačknete OK, je tam kód na zadání. Každá věc na změnu potřebuje zadání kódu. Ten kód je 1, 2, 3, 4. Jo, úplně jednoduše. Tak, potom můžeme jít o řadek dál. Řadek dál. Toto je, prosím, taky velice podstatná věc. Jo? Toto je nadstavení vlastně kanistru té solničky. Jo? Standardně ta solnička vyrábí elektrolýzou plyny chlor. Jo? Takže to zvyšuje jak kdyby v bazénu pH, proto se používá k té solničce kanistr minus, který vlastně snižuje pH té vody. Jo? Takže mělo by to být takhle nastavené. Jo? pH, šipka pH, minus, šipka pH plus. Pozor na to, kdybyste to měli obráceně, tak vám to celý ten kanistr vysaje okamžitě, ne okamžitě, ale třeba za den nebo za dva, protože si to bude pořád myslet, že má kanistr pH plus a bude vám to stále snižovat, jako doplňovat to pH, takže to hned prostě zmizne, jo. Takže na to pozor, jo, je to jinak přenastavené většinou správně, ale může se stát, že by to bylo obráceně, takže doporučuji vždycky samozřejmě zkontrolovat. Potom samozřejmě další věc, alarm pH. Ano, Ačko znamená ano, zapnuté. Jo, takže určitě pokud byste měli na N-ku, dát na Ačko. Alarm chlor, jo. Tak samozřejmě na Ačko, zučák na 24 hodin necháváme nadstavený. Takže vyjedeme exit, to máme nadstavení hotové. Tak, vyjedeme na chlor, jo. Zde do toho nezasahujeme, nechával bych to vždycky na těch 700, s tím, že superchlorace používáme spíše, kdyby se vám stalo, že by vám nějak začala zelenat voda, ale spíše, že se někdy tvoří řasa, pouštím tu superchloraci, pomůže to za ten den a vždycky to zlikviduje vše, co se nám tam objeví. Takže vyjedeme ven, potom máme pH. Jo, tady to pH byste měli mít nadstavené na těch 7,2, 7,1, doporučuju, jo, něco mezi tím maximálně, jo, ale 7,2 je úplně ideální věc, kdy prostě je správně nadstavené pH, jo, kalibraci používat, ta sonda, nebo víceméně všechny ty sondy, jo, tak oni jsou jak kdyby přenadstavené, skalibrované od výroby, jo. Takže určitě nemusíte, když prvně budete spouštět tu solničku, žádnou sondu kalibrovat, ano. Bohatě stačí, když vlastně tady tu sondu budete kalibrovat, doporučuji po sezóně, po zimě, tak vzít, dá se kalibrace samozřejmě dle návodu, se potom podle těch nádobek, jak kdyby skalibruje tady v tomhle menu, jo. Tak, manuální, to nás momentálně nezajímá, samozřejmě, kdybyste byli na tom manuálním, tak když podržíte OK, tak se vám rozjede, jak kdyby čerpadlo, s tím, že začne automaticky dávkovat to pH minus. Takže, tak, další položku tady máme pH je zapnuté, takže všechno v pořádku, mělo by být zapnuté. Relé nenastavujeme, můžete nadstavit zde hodiny, zase OK, šipkama si nadstavíte hodiny, jo. Takže asi máme hotovku, jedeme ven, jo, tak. Jinak za mě víceméně máme vše nadstavené, jo. Celé menu jsme prošli, nadstavili. Takže tady u téhle solničky vidíme, kolik aktuálně vyrábí, kolik je, jaké máme nadstavené pH a kolik momentálně je to pH plus teplotu vody, jo. Takže tady vidíte prvotní nadstavení té solničky, je to velmi jednoduché, jak říkám, hlavně pozor na to, sondy jsou ze začátku skalibrované, nemusíte je kalibrovat, stačí po vlastně té sezóně, až
po zimě, kdy budete spouštět znovu bazén, následně skalibrovat. Hlavně pozor, další důležitá věc, sondy se sundávají na zimu pryč, dávají se do té zazimovací nádobky do vody, jinak vyschnou a samozřejmě můžete potom koupit nové sondy, takže radši sundat a zazimovat vše pořádně. Tak to by bylo všechno.